Back, ale pouze do bloku a znovu. Kapitán Vavruška může zakončovat sám a teď už otevírá skóre. V čase 6.36 se Česká Lípa. Bude míček v autu a Vítkovice budou pokračovat. Molka to zkouší, no a Valtteri Molka nevedla k té finální přihrávce na Valtteriho Molku. Kalkomia se na druhé straně, no a Radek Krajcíger vrací přehrávat. Skončí balón dvů. Adam Šmíd. A je to barva. Lípa. Také oni zatím nenašli úplně recept na Vítkovickou obranu. Teď ale velká chyba, kterou bleskově trestá Radek Krajcíger. Kurt. Teď ale Slončí může na druhou stranu. Projer dostal trochu prostoru. A je vyrovnáno. Tak Adam Šmíd. Rychlá kombinační akce. Nakonec tam přišel. Nevypadá úplně optimálně. Včetně Zubek narýsoval Jerevatu přihrávku na Adama Palčinského. Teď zkouší střílet. A Adam Zubek v čase 30.54 pálil Rostislav Gatnár, ale neúspěšně. Volka strání několikátý tvrdý souboj. A Matyáš Schindler zvyšuje na 5-3. Teď tím, že Zubek. A je to gól! Lukáš Pukala. Už se to nevešlo do přesilové hry, ale víte. A teď Česká Lípa snižuje, protože je to zamknout ten přesilovkový zámek. Jan Bořák teď hecuje své spoluhráče. Z pozice golmana vypadalo to chvíli, že by si snad sám za hokejku a šel bojovat. Teď na Jakuba Vínu, no a to je poměrně laciná branka, kterou Vítkovice inkasují. No a Česk. Zubek, Šmíd, Jakub Vína připraven jako ty kablo. Kolik to nevyšlo, ale... Našel prostor Mořáka. Pšenička. Myslel to dobře, ale provedení nebylo úplně optimální. No a Adam Palčinský...